Miloš Hubáček, ofenzíva v Pacifiku, část 14. Posetnění Japonci zaútočili. Část se v malých skupinkách zcela nekoordinovaně blížila k americké linii, část za pomoci provacích vest přeplavala k jižnímu břehu Hajanova přístavu ve snaze napadnout američany stýlu. Po celonočním boji se američanům podařilo všechny útoky odrazit a za se Japonci stáhli. Zatím tedy výsadek svá postavení udržel. Zdaleka však nebylo o osudu předmostí rozhodnuto. V odpoledních hodinách 1. března pronikl na jednom místě obranou linii oddíl asi 20 japonských důstojníků a poddůstojníků, vedený kapitánem Babou osobně. Jediné vysvětlení pro tuto zoufalou akci je, že kapitán a jeho podřízení velitelé si šli pro smrt ve snaze odčinit pohanu nočního neúspěchu. Japonci využili nepřehledného terénu a přiblížili se až na vzdálenost 30 metrů od velitelského stanoviště brigádního generála Chase. V tuto chvíli generálů život vysel na vlásku. Chase, jeho výkonný důstojník, plukovník Thompson, další štábní důstojník, major Chiaromonte a čtyři vojáci se chopili zbraní a v zuřivé potyčce Japonce dokázali pozdržet natolik, že stačila přispěchat pomoc a poté byla většina útočníků zlikvidována. Kapitán Baba se zbytkem svých mužů spáchali sebevraždu granáty a důstojnickými meči. V podvečer a v noci Japonci před mostí znovu napadli a znovu byli odraženi. Po dvou dnech bojů, kdy japonské útoky byly odráženy s maximálním vypětím sil, se začala situace zlepšovat. 2. března připuli z Finchhafenu posily. Naštěstí dorazili v pravou chvíli. Příštího dne ráno byl u zabitého japonského důstojníka naležen dokument, ze kterého by že večer 3. března se plukovník Ezaki chystá udeřit v prostoru letiště a tentokrát plánoval koordinovaný útok vedený silami dvou praporů. Američané po celý den horečně vylepšovali a posilovali svá obraná postavení. Budozery vyčistili předpolí, byly položeny miny, prázdné plechovky s vloženými kusy korálu rozvěšené na drátech natažených nízko nad zemí měly před blížícím se nepřítelem včas varovat. 60 mm minomety se zastřelovaly, aby mohli v případě potřeby vést palbu těsně před obranou linií. K útoku došlo přesně podle očekávání. Z nočníkmi se začaly vynažovat vlny Japonců, kteří se v divokých výpadech pokoušeli prorazit si cestu vpřed. Když přední řady skosila kulmetná palba, další houfy šplhaly přes těla padlých. Japonci doužívali k dosažení úspěchu všech prostředků. Podařilo se jim například napojit se na telefonní linky, spojující předsunuté pozorovatele s bateriemi minometů a v jednom případě velitel baterie slyšel výkřik dokonalou angličtinou. Pro pána boha, zvedněte pálbu, střílíte na vlastní! V jiném případě, jak se Japonci dozvěděli, jména amerických velitelů zůstalo proži záhadou, velitel minometného družstva oslovený jménem dostal rozkaz, aby se svým družstvem ustoupil. Na neštěstí to udělal a jedna z jednotek bojujících na obrané linii zůstala bez minometné podpory. Když Japoncům došla munice, přivazovali bajonety na dvoumetrové tyče a užívali jich jako oštěpů. V jiných případech bylo upadlých Japonců zjištěno, že měli před předloktí obtočena připravenými obinadly, aby při zranění mohli rychlým stažením tepen zabránit vykrvácení a pokračovat v boji. Byla to divoká a krvavá noc. Udutmotnost boje dokumentuje případ jedné čety hájící úsek obrané linie. Jejíž dva kulomety vystřelili celkem devět tisíc nábojů a ráno před jejími postaveními leželo 168 mrtvých nepřátelských vojáců, vojáků. Zajatci se nebrali. Ezaki vyvinul veškeré úsilí, ale neuspěl. Od této chvíle za situace, kdy američanům každým dnem přicházeli posily, byli otřesení a zdecimovaní Japonci schopní jen obraných bojů a k novému protiútoku již neměli sil. Zatímco japonská snaha o likvidaci výsadků byla definitivně zmařena, velitel Arturovi 6. armády generál Polčík Kruger dokončil přípravy k přesunu zbývajících jednotek první jízdní divize na admiralitní ostrovy a k jejich úplnému obsazení. Velitel divize generálu majoru Inisovi Swiftovi nařídil obsadit přístav Siedler, rozšířit kontrolu na celé souostroví a začít s výstavbou letišť a námořní základny. Swift se měl okamžitě přemístit na Los Negros, a převzít velení všech pozemních sil. Ve dnech 4., 6. a 9. března dorazili na Los Negros další posily, včetně 7. jízdního pluku, nástupce pověstné 7. kavalerie, která v roce 1876 pod generálem Castrem tak neslavně skončila v bitvě se Suixi u Little Big Hornu. Naštěstí historie se neopakovala. Američané i hned zahájili postup před mostí na západ. Šlo o velkou vyčišťovací akci, která skončila až 30. března likvidací posledních ohnisek nepřátelského odporu na ostrově Los Negros. Mezitím začaly další operace směřující k ovládnutí přístavu Sídler a Manusu, největšího ostrova souostrov. Již 2. března se pokusili vplout do přístavu Sídler dvě minolovky a torpédoborce 150 500 metrů širokým vjezdem mezi ostrůvky Howey a Drillo. Uvítala je však tak silná palba pobřežních baterií chránících přístup do přístavu, že plavidla byla nucena se stáhnout. Ani zásah další tří torpédoborců situaci nevyřešil, a bylo zřejmé, že je třeba vyčkat, až dorazí, dorazí lodi disponující těžšími děly než torpédoborce a minolovky. O dva dny později při půl 74. operační svaz britského kontradmirála Kručleje, tvořený americkými a australskými křižníky a torpédoborci. 203 mm, 152 mm, mm a 127 mm děla začala ostřelovat předpokládaná postavení japonských baterií. Ty však neodpověděly jediným výstřelem, protože Japonci se před silnějším nepřítelem snažili rozmístění svého dělostřelstva utajit a zabránit jeho zničení. Kručli se proto uchýlil kelsti. 74. svaz se stáhl a příštího dne ráno se na přístupech k přístavu objevil osamělý torpédoborec Nicholson, a přiblížil se až na vzdálenost 800 metrů. Tváří v tvář jednomu bojovému plavidlu se japonským dělostřelcům vrátila odvaha a baterie znovu zaborácely. V tom okamžiku ale udeřili připravené spojenecké bombardéry a rychle se vrátil i nedaleko vyškávající 74. operační svaz. 7. března na postavení japonských děl zaútočilo 7 čtyřmotorových liberátorů a k nejtěžšímu náletu došlo 8. března. Podílelo se na něm 17 liberátorů a 11 středních myčelů. A to byl konec japonských baterií. Když poté do přístavu vpluli torpedoborce, invazní čluny a další plavidla, neozvalo se jediné nepřátelské dělo. Útokem na Manus generál Major Swift pověřil druhou jízdní brigádu brigádního generála Vernea Mudge. O počtu a rozložení nepřátelských vojsk na Manusu toho příliš známo nebylo. Průzkum však zjistil, že hlavní japonská obraná postavení se nacházejí u letiště Lorengau a blízké vesnice téhož jména. Muč se proto 15. března vylodil o 3 km dál na západ a z tohoto prostoru začal za podpory letectva a lodních děl postupovat k letišti. Japonská posádka sice kladla tuhý odpor, nicméně o od dva dny později bylo letiště v amerických rukou. Boje na admiralitních ostrovech tím sice nekončily, ale obsazením letišť Momote a Lorengau spojenci dosáhli hlavní... Spojenci dosáhli hlavních strategických cílů operace, ze kterých poručík generál poručí Krieger prohlásil oficiálně za ukončenou 18. března 1944. Zatímco pokračoval hon na několik set japonských vojáků roztroušených ve vnitrozemí, prapory mořských čel a ženisté pozemních vojsk budovali zvletové dráhy a námořní základnu. Kolem budoucnosti této základny vypukl jeden z nejostřejších sporů k jakému kdy mezi nejvyššími spojeneckými veliteli v Tichomoří došlo. Výbor náčelníku štábu zamýšlel přístavu Siedler užít jako významné námořní základny, sloužící k potřebám všech spojeneckých loďstev operujících v Tichomoří. Admiral Nimitz však rozpoutal bouři, když koncem února navrhl veliteli amerických námořních sil admirálu Kingovi, aby odpovědnost za výstavbu a kontrolu základny svěřil admirálu Holzeji, jehož jeho tichomorské lodstvo pro ní stejně musí dodat většinu personálu a odborníků. Když se to dozvěděl McCarter, jeho rozhoršení neznalo mezí a okamžitě nařídil, aby práce na základně byly omezeny pouze na vybudování zařízení dostačujícího pro lodi pod jeho přímým velením, to jest pro sedmé loďstvo, a britské námořní síly operující v jihozápadním západním Tichomoří. A nic víc. Holzy viděl, že je zle. Proto začátkem března spěchal na McArthurovo velitelství v Brisbane, aby rozbouřené vody utišil. Generál skutečně zuřil. Obvinil Nimice, Kinga, Holzeje a celé americké námořnictvo ze spiknutí, kterým má být okleštěna jeho autorita, a chtěl manus jen pro své sedmé loďstvo. Holzi si uvědomoval, že celá záležitost může mít závažné důsledky pro budoucí tichomorskou strategii. Snažil se proto Mac Artura spacifikovat, ale jeho pozice byla obtížná. Generál byl nejen jeho nadřízený, ale i služebně starší. Například už v první světové válce velel Mac divizi, zatímco holzy jenom torpédoborci. Atmosféra byla značně napjatá. Generál se uměl pěkně rozteklit, ale na druhé straně i holzy dokázal být zatvrzelým oponentem. Při prvním setkání k Arthuru bouřili celých 15 minut jedním dechem s tím, že se nehodlá podřizovat námořnictvu a dokud nebude otázka jurisdikce Manusu vyřešena, Práce budou prováděny pouze v rozsahu potřebném pro loďstvo pod jeho velením. Když skončil, otázal se. Nemám pravdu, Bile? Holzy, jeho náčelník štábu, kontradmirál Corny a viceadmirál Kinkade jednoznačně odpověděli. Ne, pane. Generála už první nával rozhodlení a vsteku přešel. Proto se dokázal i usmát a pravil. Dobře, Jestli se mnou nesouhlasí tolik vynikajících gentlemanů, bude lepší, když proskoumáme návrh ještě jednou. Bile, obrátil se na Holzie, jaký je tvůj názor? Generále, řekl Holzi, vůbec s vámi nesouhlasím. A nejen to. Já půjdu i o krok dál a řeknu vám, že trváním na svém rozkazu brzdíte válečné úsilí. Holzi opakoval, že na velení Manusu nemá osobně vůbec žádný zájem, ale co je důležité, je rychlé vybudování námořní základny. Je mi jedno, jestli tomu bude šéfovat obyčejný pěšák, prohlásil. Pokud to bude připraveno sloužit loďstvu, když potáhneme novou k Vineji a k Filipínám. Konference trvala hodinu a i když Halsey nakonec věřil, že Mac Artura přesvědčil, nebylo tomu tak. Později ve svých vzpomínkách napsal, zdálo se mi, že během noci zase ztratil soudnost a znovu byl pevně rozhodnut práce na Manusu omezit. Příští den ráno Mac Arturu opět povolal, povolal Helziho do své kanceláře a zase se přeli. Po hodině došli ke stejnému závěru jako předchozího dne. Práce na Manusu budou pokračovat. Ve chvíli, kdy byl Holzi už připraven k návratu na své velitelství v Noumé, generál jej zavolal ještě jednou a po třetí se dohadovali. Rozhořčený holzy McArthura obvinil, že klade sobecké motivy nad národní zájmy, když nechce, aby Nimitz kontroloval Manus jen proto, že on, MacArthur tam dorazil první. A to už bylo na ostří nože. A ke cti generála třeba říci, že i ve vyhrozené situaci se přece jen dokázal spamatovat a ovládnout. Jen ze sebe vyrazil, můj ty bože. To nemůžeš myslet vážně. A sporný rozkaz, na kterém po dva dny tvrdohlavě trval, zrušil. I po této brisbejské schůzce zůstaly vztahy mezi oběma veliteli přátelské a i jejich štáby spolu dobře spolupracovaly. Poté práce v admiralitních ostrovech rychle pokračovaly. Momocké letiště na Los Negros mohlo být poprvé užito už v březnu. Do 18. května Měla jeho přistávací dráha délku 2300 metrů, takže ji mohli užívat i těžké bombardéry. Když se ukázalo, že japonci rozestavěná dráha v Lorengau a na Manusu nebude vyhovovat, morské včely a ženisté letectva podali vynikající výkon a do 21. dubna uvedli do provozu další úplně novou dráhu na Los Negros a krátce na to souběžně s ní druhou. Mořské včely zařídili i dvě přistávací dráhy pro palubní letouny na menších ostrovech v souostroví a přístav Sídler změnili v jednu z největších a nejvýznamnějších námořních základen v Tichomoří se zařízením k opravám a údržbě všech typů válečných a dopravních lodí. Takže přes počáteční spory přístav sloužil třetímu, pátému a sedmému americkému loďstvu v řadě pozdějších velkých operací a letouny startující z nově vybudovaných letišť podporovaly spojenecký postup podél severního novoguinejského pobřeží a středním Tichomoří. Po obsazení zelených ostrovů v únoru 1944 úspěšném průniku průběhu operací v admiralitních ostrovech a na Bugenviru v první polovině března 1944 měl přijít na řadu Kavieng, další důležitý japonský opěrný bod v Bismarkově souostroví, nacházející se na severním pobřeží ostrova Nové Irsko. Američané hodlali na Novém Irsku zřídit základnu pro torpédové motorové čluny a především rozsáhlé letiště se šesti přistávacími dráhami. Podle původního rozhodnutí výboru náčelníků štábu měl být útok na Kavieng zahájen Holzijovými jihotichomorskými silami ve stejné době, kdy MacArthur napadne Admiralty, admiralitní ostrov. Admiral Holzy však měl již koncem roku 1943 proti napadení Kaviengu vážné výhrady. Tvrdil, že je zbytečné plítvat energii lidmi a materiálem na dobývání dobře chráněné japonské základny, když je možno ji obejít a místo ní obsadit ostrov Emirau v souostroví svatého Matyáše, vzdálený asi 90 mil severně od Rabaulu, na kterém navíc vůbec není japonská posádka. Emirau, ovládající severní přístupy k Rabaulu, poslouží k jeho izolaci stejně dobře jako Kavieng. Tehdy Holzy své stanovisko ještě neprozradil. O tři měsíce později jej už podpořil jak admirál Nimitz, tak i admirál King a 12. března 1944 výbor náčelníku štábu kavěnskou operaci zrušil. Bezprostředně poté obdržel Holzy od McArthura rozkaz obsadit v co nejkratší době Emirau protože na kanálu byly již delší dobu připraveny síly určené k útoku na Kavienk, nebylo pro velitele jihotichomorského pásma problémem obrátit je proti emirau. Dne 14. března přikázal kontradmirálu Wilkinsonovi vylodit výsadek na Emirau nejpozději do 20. března 1944. Zatímco skupina čtyř starších bitevních lodí tichomorského lodstva ostřelovala mohutnými 356 mm děli Kavieng a blízké letiště, čtvrtý pluk námořní pěchoty přepravený devíti transportními torpédoborci a jednou transportní lodí vstoupil 20. března bez boje na pobřeží ostrova Emirau. K jaké změně situace došlo v jihotěvomorském pásmu v posledních měsících, charakterizuje nejlépe fakt, že invazní konvoj vypravený z kanálu proplul 800 mil vodami, které ještě nedávno ovládal nepřítel, aniž proti němu zlédlo jediné letadlo z Rabaulu. Kaviengu nebo Truku a ani se objevila jediná japonská ponorka nebo jiné bojové plavidlo. Během měsíce bylo na Emirau odesláno 18 000 spojeneckých vojáků a 44 000 tun zásob. V květnu tam byla uvedena do provozu první přistávací dráha, a když byly zakrátko dokončeny dráhy i pro dálkové bombardéry, mohly spojenecké letouny startující z Emirau a Nissanu na zelených ostrovech útočit i na truk v Karolínách, hlavní základnu japonského spojeného loďstva. Obsazení Emirau ukončilo sérii operací namířených proti Rabaulu a zahájených téměř před dvěma roky vyloděním na Kvadralkanálu. Zatímco první z nich provázela řada těžkostí, pozdější charakterizovala pečlivá příprava, stále se zlepšující koordinace činností všech zúčastněných složek, zkvalitněna se i technika provádění samotných výsadkových akcí. Na tom nic neměnilo ani to, že mnohé z nich byly úspěšně zakončeny až po úrputných a vyčerpávajících bojích. V necelém jednom roce si McArthurovi a Holzejovi síly probojovali cestu z kanálu a Buny na západ přes Vudlarkovi ostrovy, Kirivinu, na zátoku, Novou Georgii, Lae, Salamu, Nadzap, Finchha, Finchhafen, Ostrovy Pokladů, Zátoku císařovným Augusty, Arave, Miss Gloucester, Saidor, Zelené a Admiral, Admiralitní ostrovy a Emirau. Získali kontrolu vzdušného prostoru i vod a úžin v rozsáhlé oblasti. A význam Rabaulu, někdejšího prvořadého japonského opěrného bodu zredukovali téměř na nulu. Mělo to obrovský význam, neboť Bismarcková linie, do které Japonci vkládali velké naděje, byla prolomena a cesta k Filipínám a Mikronézii otevřena. Obejitím početních ostrovů, užitím strat strategie proslavených žabých skoků, spojenci odsoudili k nečinnosti na 125 tisíc nepřátelských vojáků. Izolace a neutralizace Rabaulu se ukázala být prozíravým řešením. Japonci nezadba, ne, nezanedbali nic, co bylo v jejich možnostech, aby jej změnili doslova v pevnost. Když se nad ním začaly téměř denodenně objevovat svazy spojeneckých letounů, pustili se do budování podzemních hangárů, skladišť, zřídili podzemí rozsáhlé ubytovací prostory, přemyslili tam sklady a dílny, dokonce konce války vyhloubili na 100 kilometrů tunelů. Pracovních sil bylo dost. Kromě 98 tisíc mužů posádky měli Imamura a Kusaka k dispozici 6 tisíc Indů přivezených ze Singapuru a na 1500 Číňanů. Přístav a letiště s pěti přistávacími dráhami, kromě jediné všechny s betonovým povrchem, Chránilo 43 pobřežních děl až do ráže 150 mm, 367 protiletadlových děl, značné množství polních děl a houfnic ráže od 37 mm do 150 50 mm a 1762 km. Většina palemných postavení využívala výhod členitého terénu nebo byla jinak zabezpečena. Imamurovi muži měli též tanky, miny, zákopy, bunkry, stejně jako pušky, granáty, bajonety a spoustu munice. Rabaul měl být nástupištěm k tažení na port Moresby, Novou Kaledonii a Fidži, proto v jeho skladištích bylo naschromážděno velké množství válečného materiálu a zásob všeho druhu. Jak uplývaly měsíce, situace v odříznuté pevnosti se zhoršovala, pokud se týkalo potravin. Imamura se snažil krizi oddálit tím, že velké množství nezaměstnaných vojáků užil k obdělávání zárad a polí a pěstování rýže, ovoce a zeleniny. I když byli jeho válečníci hladoví, při známém japonském fanatismu a odolnosti by při napadení určitě dokázali bojovat do posledního dech. Rabaul ztratil význam ve smyslu ofenzivním. Bránit se však mohl velmi dobře a jeho posádka si dokonce přála, aby spojenci zautočili. Výbor náčelníku štábu naštěstí rozhodl jinak a tak japonská pevnost neustále pod dohledem spojeneckého letectva a námořnictva zůstala až do konce války pro hlavní stan bez jakéhokoliv znatelnějšího úžitku. Kapitola pátá Tažení středním tichomořím operace Galvany. Bezprostředně po vítězství na Quadal v únoru 1943 požádal vrchní velitel amerického námořnictva admiral King admirála Nimice o stanovisko k možnosti obsazení souostroví Elis. Už od začátkem října 1942 američané zřídili na Funafuti, jednom z atolů tohoto souostroví, letiště a kotviště motorových torpedových člunů. A dále na obsazení Gilbertových ostrovů ve středním Tichomoří, jako předehry k útoku na Maršalovo souostroví. Nimitz musel odpovědět, že s takovými silami, jaké má k dispozici, není sto velkou výsadkovou operaci provést. Chyběly mu bojové, zejména letadlové lodi, neměl ani pozemní vojsko, nebo ti jediné tři divize nacházející se ve středním Tichomoří byly určeny k ochraně havajských ostrovů a kromě toho žádná z nich neprošla výsadkovým výcvikem. Tento ruce svazující nedostatek vojska plavidel byl však pouze dočasný. Na plné obrátky pracující americké loděnice začaly v následujících měsících odesílat do Tichomoří stovky nových lodí všech typů a ve výsikových táborech se formovaly čerstvé divize. Proto se američtí velitelé i spojený výbor, výbor náčelníků štábů o sil USA a Velké Británie brzy mohli k přípravě rozsáhlých operací ve středním Tichomoří vrátit. Po vyjasnění sporných otázek týkajících se základní strategické koncepce generálního útoku na Japonsko a rozhodnutí, že bude veden dvěma směry, jednak přes Bismarkovo souostroví a Filipíny a jednak středním Tichomořím přes Marshallovy ostrovy a Karolíny, výbor náčelníku štábů 20. července 1943 rozhodl o obsazení atolu Tarava, kde Japonci vybudovali důležité letiště, a Abemama, jejíž terén umožňoval výstavbu dalšího v Gilbertově souostroví, a ostrova Nauru, ležícího asi 380 mil západně od Gilbertových ostrovů. Poté měl následovat útok na hlavní nepřátelské základy na Maršalových ostrovech. Operace proti Gilbertovým ostrovům dostala krycí název Galvanik a admirál Nimitz obdržel rozkaz zahájit přípravy k jejímu provedení. Problém vznikl kolem ostrova Nauru. Čím déle Nimic a jeho štáb zvažovali všechna pro a proti, tím více byli přesvědčeni, že útok na Nauru by nebyl šťastným krokem. Japonci na ostrově zřídili přistávací dráhu a silně jej opevnili. Protože se na Nauru dlouho těžili fosfáty, bylo jeho hornaté vnitrozemí plné jeskyní a chodeb, vydlabaných ve skalních masívech, Ostrovský dal ideální podmínky k vedení, k vedení obraných bojů a Japonci by z terénních výhod určitě vytěžili maximum. Veditel 5. středotichomirského výsadkového sboru generálmajor Howland Smith tvrdil, že k obsazení Nauru bude třeba celé divize a Tichomorské loďstvo stále ještě nemělo dostatek transportních lodí. Které by ji tam dopravili ve stejnou dobu, kdy budou přepravována vojska k vylodění na Taravě. Navíc současné provádění dvou operací na místech značně od sebe vzdálených by vyžadovalo rozdělit invazní loďstvo a bylo by velkým problémem zajistit pro obě uskupení dostatečné krytí a podporu letectvem a bojovými plavidly. Daleko výhodnější se jevilo obsazení atolu Makin, v Gilbertových ostrovech. Makinský tam dostatek prostoru k výstavbě letiště. Měl i dobré kotviště. A k útoku na tamní slabou nepřátelskou posádku dostačoval výsadek v síle jednoho pluku. Nimitz předložil návrh na nahrazení Nauru Makinem a výbor náčelníku štábu souhlasil. 9. října 1943 vydal admirál Nimitz operační rozkaz po pověřující vítěze od Midveje a od 5. srpna 1943 velitele 5. ledstva, viceadmirála Raymonda Spruance obsazením Makinu, Taravy a Abemami. Teď byla situace zcela jiná než před půl rokem, kdy musel prohlásit. Že k útoku ve středním Tichomoří nemá dost síl. Jeho Tichomořské loďstvo sílilo měsíc od měsíc. V červnu 1943 připula do Pearl Harboru nová letadlová loď Essex, podle níž byl nazván standardní typ těžkých letadlových lodí amerického námořnictva, které nesly hlavní tíhu námořních bojů v letech 1944 až 1945 a do konce války jich bylo postaveno. 17. Červenci následovali Yorktown a Lexington, pojmanované k poctě plavidel téhož jména, ztracených v předchozích bitvách. S nimi dorazily i lehké letadlové lodi Independence, Belo, Wood a Princeton, 20 nových, 2100 tunových torpedoborců a několik křižníků. Současně byl admirál Nimitz informován výborem náčelníků štábů, že do října může očekávat pět nových bitevních lodí, sedm opravených a zmodernizovaných starších, deset rychlých letadlových lodí a sedm doprovodných, osm těžkých a čtyři lehké křižníky, 66 torpedoborců, 27 útočných dopravních a nákladních plavidel a 9 obchodních lodí vhodných k přepravě vojsk. Pátého loďstvo viceadmirála Spruance. To byla hlavní úderná síla tichomorského loďstva a představovalo v závěrečné fázi přístav na obsazení Gilbertových a Marshallových ostrovů takovou koncentraci námořní moci, jakou američané v Tichomoří neměli nikdy předtím. Plán operace Galvanik určoval, že druhá divize námořní pěchoty generálmajora ma, generál Julian Smise bez jednoho pluku tvořícího zálohu 5. výsadkového svazu zaútočí na atol Tarava, konkrétně ostrov Betio a posílený 165. pluk 27. pěší divize generálmajora Ralfa Smise obsadí ostrov Butaritari v atolu Makin, nejsevernějším atolu Gilbertova souostroví. Vojska přepraví k cíli plavidla 5. výsadkého svazu kontradmirála Richmonda Turnera. Turner rozdělil své síly do dvou skupin odpovídajících dvěma objektům útoku. Severní útočný svaz, určení k obsazení Makinu, který povede osobně, a jižní útočný svaz, který pod kontradmirálem Harrym Hillem obsadí atoly Tarava a Abemam. Oba útočné svazy představovaly sami osobně silná námořní uskupení. Severní svaz zahrnoval šest transportních lodí, čtyři velké výsadkové lodi, čtyři bitevní lodi, čtyři křižníky, čtyři doprovodné letadlové lodi a 13 torpedovorců. Jižní svaz sestával z 16 transportních lodí, jedné velké výsadkové lodi, tří bitevních lodí, pěti křižníků, pěti doprovodných letadlových lodí a 21 torpédoborců. Přesto byl k zajištění galvaniku vytvořen v rámci pátého lodstva ještě operační svaz rychlých letadlových lodí pod velením kontradmirála Charlesa Pounala šlo o do té doby největší soustředění letadlových lodí. Svaz zahrnoval čtyři nové letadlové lodi třídy Essex, veterány Enterprise a Saratogu a pět lehkých letadlových lodí. K jejich ochraně bylo určeno šest nových bitevních lodí, tři těžké a tři lehké protiletadlové křižníky a 21 torpedovorců. Organizačně byl svaz rozdělen do čtyř skupin, z nich každá měla v nadcházející operaci samostatný úkol. K výčtu sil určených k provedení operace Galvanik by se mohlo zdát, že admirál Nimitz byl příliš opatrný a že si zajišťoval až zbytečně velkou převahu nad nepřítelem. Nimitz však k tomu měl vážné důvody. Japonci zpočátku udržovali na Gilbertových ostrovech jen nepočetné posádky, ale jak se jejich situace v Tichomoří začala zhoršovat, a Gilbertovi ostrovy se staly důležitým článkem celkového obraného systému, začaly je urychleně posilovat a opevňovat. Japonské velení vycházelo z koncepce, že v případě spojeneckého vylodění v Mikronézii musí být tamní posádky natolik silné, aby útok zadrželi do doby, než budou moci zasáhnout vyselné letouny, ponorky a hladinová plavidla, která útočníky zničí. Zvláštní pozornost byla věnována ostrovu Betio v atolu Tarava, který byl nyní hlavním cílem operace Galvany. Velitel japonské posádky na Taravě, kontradmirál Keiji Shibasaki, měl k dispozici 5236 mužů, z nichž naprostá většina byla umístěna právě na Betiu. Protože část tvořili korejští příslušníci pracovních oddílů, od nich kontradmirál nemohl očekávat stejnou bojovou morálku a zdatnost jako od vojáků japonských, mohl počítat se 4836 efektivními bojovníky. Ostrov Betio byl mimořádně silně opevněn. Přibližující se invazní loďstvo se dostane pod palbu 20 pobřežních děl ráže od 80 mm do 203 mm. U největší ráže šlo o děla britské výroby. Pravděpodobně ukořistěná po dobití Singapuru. Mezi korálovými útesy v příběžných vodách byly umístěny betonové protiinvazní překážky, které měly přinutit výsadková plavidla proplouvat jen určitými kanály, na něž ale bude zaměřena palba lehčí zbraní pobřežní obrany, rychlopálných kanónů a těžkých kulometů. K napadení blížícího se útočníka bylo na Betiu rozmístěno ještě 10 75 mm horských houfnic, 6 70 mm děl, 9 37 mm polních děl, nejméně 31 13 mm těžkých kulometů a nezjištěný počet lehkých kulometů. Po bitvě byl ostrov tak zničen, jenom poznámka, že se nepodařilo zjistit, jaké množství lehkých kulometů měla obrana vůbec k dispozici. Obránci také mohli užít dvojúčelové protiletadlové kanóny a 37 mm děla 14 nepojízdných tanků. Aby přístup k ostrovu stížili, umístili Japonci jak v příbřežních vodách, tak na břehu dvojité zátarasy z ostatého drát. Kontraadmirál Shibasaki měl sice v úmyslu zničit útočníky ve fázi vyloďování, když jsou nejzranitelnější, ale nezanedbával ani možnost, že se jim přece jenom podaří vstoupit na břeh. Zátaz, sklád místy vysoký až 1,5 metru, lemující pobřeží a protitankové příkopy měly útočící vojska zadržet na úzkém pruhu korálového písku, kde budou rozprášena. Kdyby byly překonány i tyto překážky, Útočníci se setkají s obranou vybudovanou ve vnitrozem. Velitelská stanoviště, muniční sklady, centra spojení. To vše bylo umístěno v masivních bungrech ze zesíleného betonu, které mohly odolat všemu, kromě přímému zásahu těžkým granátem lodního děla a nebo leteckou pumou. Jak vidno, Nimic měl všechny důvody k tomu, aby se k útoku na Taravu dobře připravil obrana druhého hlavního cíle operace Galvanik, ostrova Butaritari v atolu Makin, nebyla zdaleka tak impozantní. Japonským velitelem tu byl poručík Ishikawa a měl k dispozici 384 vojáků bojových jednotek a 414 mužů pracovních oddílů. Obraná zařízení na Butaritari byla soustředěna kolem výkladiště a základny hydroplánu. Hlavní hrozbu představovala tři 80 mm děla, 4 bunkry a 12 kulometných hnízd. K provedení operace Galvanik bylo třeba soustředit velké množství plavidel, vojsk, zbraní, vojenské techniky a zásob. Šlo o úkol, jen si vyžádal maximální úsilí stovek šťávných důstojníků a mnoho týdnů času. Jen v zahajovací fázi mělo na 200 lodí převážet nebo doprovázet přes 25 tisíc vojáků, 6 tisíc vozidel a 117 tisíc tun nákladu. Navíc organizace Velké výsadkové akce v Tichomoří měla své specifické rysy, typické právě pro toto válčiště, charakterizované obrovskými vzdálenostmi. Při vyloďovacích operacích v Evropě byla situace zcela jiná, tam britské ostrovy skýtaly základnu, kde bylo možno schromáždit vojsko i materiál, provádět cvičení, držet zálohy a když nadešel den D, byl přesun záležitostí relativně krátkých vzdáleností, ať už šlo o pobřeží Severní Afriky, Sicílii nebo Francii. V Tichomoří byly jedinými místy, kde se mohla soustředit byť jen 50-tisícová armáda a vejské ostrovy, Sovoslovy Fidži, Nová Kaledonie, Austrálie a Nový Zéland. Odtud se potom musela invazní vojska přesunovat stovky a mnohdy i tisíce námořních mil se vším vybavení. Jen problémy spojené se zajištěním potravin pro téměř 88 tisíc námořníků plavidel podílejících se na operaci a více než 20 tisíc mužů posádek které budou zanechány na Gilbertových ostrovech po jejich obsazení, byly nesmírné. Kromě zabezpečení vojsk se musela proviantní služba tichomorského loďstva postarat i pro potravu pro 30 tisíc domorodců, žijících na Gilbertových ostrovech, jejich špole, plantáže a rybářské lodice budou v bojových akcích zničeny a to nejméně na dobu jednoho měsíce, než se situace znormalizuje. Při přípravě Galvaniku však nešlo jen o schromáždění dostatečného množství vojsk, zbraní a techniky. Bylo třeba získat i potřebné informace o přírodních podmínkách ostrovů, terénu, síle nepřátelské obrany, početnosti posádek. Jestliže mělo vylodění proběhnout hladce, bylo nutno vědět vše, neboť téměř vše, nebo téměř vše o pobřeží, jeho členitosti, přílivech i o tom, v jaké hloubce se pod ladinou nachází zrádná korálová bariéra. Zdrojem těchto informací se staly fotografie pořizované z letounů a ponorek a znalosti osob, které dříve na ostrovech pobývaly. Ty však bylo třeba najít a vyspovídat. Jakých vynalezavých metod američané užívali, dokumentuje práce zpravodajských důstojníků druhé divize námořní pěchoty při zjišťování početnosti japonské posádky na ostrově BTO. Na dokonalých leteckých fotografiích vyhledali umístění japonských latrín. Podle jejich typu určili, které jsou pro důstojníky a které pro mužstvo. Porovnáním se známými rozměry japonského letounu zaparkovaného nedaleko jedné z nich určili jejich přesné rozměry a poté mohli spočítat, jaká je kapacita latríny. Protože z jiných pramenů věděli, kolika mužů má toto zařízení podle japonských vojenských řádů sloužit, v konečném odhadu se ve srovnání se skutečným stavem japonské posádky na BTU zmínili jen o 64 muže. Šlo sice o kuriozní postup, ale výsledek byl obdivu hodně přesný. Velmi cené údaje získala i ponorka Nautilus – která po 18 dnů křižovala v Gilbertových ostrovech a kameramani napojený, kamerami napojenými na periskop pořídila množství snímků. Spravodajští důstojníci nalezli i 16 osob dobře obeznámených z ostrovy z doby před válkou a se všemi měli dlouhé rozhovory. Nakonec bylo vše připraveno a z přístavů v Pearl Harboru na Novém Zélandě v nových hebridách a z dalších základen vyplouvaly desítky lodí, aby ve stanovenou dobu dosáhly soustředovacích prostorů. Dne 10. listopadu 1943 opustila Pearl Harbor hlavní část severního útočného svazu. Na palubě těžkého křižníku Indianapolis se nacházel velitel operace Galvanik, viceadmirál Spruens, na bitvení lodi Pennsylvania kontra admirál Turner. Plavba k atolu Mackin trvala 9 dnů. Za den D byl určen 20. listopad. V 5 hodin 40 minut ráno dne D se svaz přiblížil na vzdálenosti 3 mil k ostrovu Butaritari. Katapulty odstarvotovaly průzkumné letouny transportní plavidla, na jejich palubách se nacházelo 6472 mužů plukovní bojové skupiny 165. pluku 27. pěší divize, začala spouštět invazní čluny a po provazových sítích přehozených z paluby do nich sestupovaly první stovky vojáků. Zatímco se čluny plnily v 6 hodin 31 minut, zaútočili na ostrov letouny z doprovodných letadní, letadlových lodí. Nálet trval 20 minut a poté zahájila jeho ostřování 356 mm děla z věží bitevních lodí Pennsylvania, New Mexico a Mississippi. Přidali se i hlavní baterie těžkých a lehkých křižníků a 127 mm děla torpédoborů. Palemná příprava trvala 104 minuty a když skončila, byl ostrov zahalen mraky, kouře a prachu. Provázela ji však tragédie, kdy na Mississippi došlo k výbuchu v jedné z dělových věží. Toto neštěstí si vyžádalo 43 mrtvých a 19 dalších námořníků bylo zraněno. Jako první vyrazilo z nástupního prostoru k pobřeží 32 oboživelných traktorů zvaných aligátoři, které vyjeli z útrop velkých tankovacích lodí a vezli vojáky první útočné vlny, příslušníky prvního a třetího praporu 165. pluku. Břehy dosáhly v 8 hodin 32 minut a jako obrovití kraby se šplhali na pobřežní pruh označený Červená pláž. Za nimi připlouvaly dvě vlny invazních člunů. Ozývaly se jen o jedinilé výsily z pušek nepřátelských odstřelovačů, neboť Japonci se stáhli do středu ostrova do prostoru ohraničeného dvěma protitankovými příkopy, přetínajícími ostrov od severního k břehu k jižnímu. 8 hodin 45 minut již byly na pláži i dva americké tanky a několik střeleckých a kulometných rod. V 9 hodin 4 minuty se transportní lodi přiblížili k pobřeží na jednu míli a další stovky mužů přestupovaly na výsadkové čluny, které okamžitě vyrážely k pobřeží. Teď však vznikly vážné potíže. Zatímco obojživelné traktory pomocí svých pásů zdolávaly útesy korálové bariéry, nacházející se mnohdy těsně pod hladinou bez větších problémů, pro výsadkové čluny se staly téměř nepřekonatelnou překážkou. Za vysokého přílivu, který byl v těchto oblastech středního tichomoří tak nepravidelný, že jej nebylo možno odhadnout předem, byly útesy ponořeny až 120 cm. Za odlivu vystoupily k hladině. A i když čluny neměly hluboký ponor, většinou se přes ně nedokázali dostat. Přísun dalších vojáků a válečného materiálu na pobřeží si začal spožďovat. Muži museli v mnoha případech čluny opouštět desítky metrů od břehu a brodit se vodou vystavení nepřátelské palbě. Na červené pláži byla japonská obrana naštěstí slabá takže nespůsobila větších ztrát. Ale v každém případě šlo o první výstražnou lekci, naznačující, s jakými těžkostmi se bude invazní vojsko při vyloďování na korálových atolech setkávat. Přes zmíněné potíže už v 10 hodin dopoledne velitel třetího praporu hlásil generálmajoru Ralphu Smithovi, že červená pláž na západním pobřeží je obsazena. O hodinu později tam čluny mohly přivážet 105, 105 mm děla a taháčky k jejich přepravě. A první oddíly začaly postupovat k hlavní nepřátelské obranné linii ve středu ostrova. Zatímco na červené pláži bylo rozhodnuto, další kolony obožívených traktorů a výsadkových člunů z příslušníky druhého praporu 165. pluku směřovaly ke žluté pláži na severním vodami laguny omývaném břehu ostrova. Jejich úloha byla obtížnější. Šlo o prostor, ve kterém byly soustředěny hlavní síly obrán. Nelítostná kanonáda, lodních děl a letecké pumy však vykonali své. A tak samotné vylodění se s vážnějším otvorem nesetkalo. Američané ale nevyužili příznivé chvíle, kdy byl nepřítel po těžkém ostřelování otřesen a nezahájeli okamžitý a rozhodný útok na jeho postavení. Tak byla Japoncům poskytnuta možnost zpamatovat se, přeskupit a připravit k obraně a třeba říci, že i když jejich velitelem byl jen poručík, prokázal víc prozíravosti, než množí plukovníci a generálové tím, že se svými muži zůstal skryt za ochranou líní tankových příkopů, rozhodnut odtud kást odpor, jak dlouho to jen bude možné přes téměř desetinásobnou převahu. Trvalo američanům dva dny, než za cenu 64 mrtvých a 150 raněných zlikvidovali poslední japonská obraná postavení na Butaritari. Organizovaný nepřátelský odpor na ostrově ustal v 10 hodin 30 minut 23. listopadu a v jednu hodinu odpoledne generál major, major Ralph Smith signalizoval kontradmirálovi Turnerovi, Makin je obsazen.